Kdybychom chtěli v této zemi jezdit jenom na čisté biopalivo, kolik procentuálně bychom museli osít plochy řepkou? Víc než polovinu. Nic jiného by tam nemohlo být. Žádný pastviny, žádný brambory, žádná pšenice, jenom žlutá řepka. Když si představíš, že by všechny auta v celé republice byly jenom elektromobily, tak by nám stačila plocha velká asi jako Liberec, kdyby se na tu plochu dali fotovoltaické panely a měli by o energii plně postaráno. Fotovoltaika na stejném prostoru, co je ta řepka, by ti produkovala o několik řádů víc energie. Ale máš vůbec jako člověk od počítače reálnou představu o tom, co by to znamenalo tyhle dva zdroje porovnat v praxi? Řepka je osetá a něco už nám vykukuje. Kdy jste ji seli? 1. září. No, tak to je první chyba, to jste seli dost pozdě. No, my bychom potřebovali pohnojit tady to naše poličko. Vy byste nám dala ty hovna tady. Tak ti nespadne ty blížka. Pozor, opatrně. Ježiši. Fuj, to smrdí. Tohle přece není normální, to dáš na úrodu, kterou pak tady jíme. A tak je to dobrý, ale co? A je to fakt dobrý. To je dobrý olej. Ale dobrý. Tak kolik? Ty vole, dobrý. Máme 40 kWh. Což znamená? Což je dobrý. Vy pojedete Teslou, tyjo, a já tady mám hlídat biopaliva, to je konec. Je to. A proč jsi to vlastně tu Teslu koupil? No, protože tomu věřím a myslím si, že to je technologie budoucnosti. A to jsi skoupil kvůli tomuhle machrování, abys mohl pouštět volat, jo? Když to člověk vidí, tak si říká, že nás asi žádná firma hezkýma řečma nespasí. Tak kdo nás spasí teda? No to já nevím, jako.